Lidi. Vítám vás u něčeho nevšedního. Sami kráčem je zde 12. Tak a je to tady. A už je to tady znovu. Jedu tramvají a lidi o mě říkají, že jsem ten špatný. Je to jako poprvý, když já jsem jel. Jednou jsem se sklátil a tak jsem to zapomněl. Nevěděl jsem, co se vlastně děje. Lidi mě říkali, hej, každej se ti směje, prosím vás, můžete vystoupit, prosím vás, můžete zastavit, prosím vás, můžete ho pustit, no tak prosím vás, nebuďte lidi, tak ale tohle vážně se mi stalo, ale nebylo toho až tak málo, no tak lidi, probuďte se. Vždyť je to akorát, jako když se v lese, jako zvířata, jako ty prasata, jako lidi, jako poslanci, ale vy jste spíš jako dostranci, a já už jsem to zapomněl, a tak jsem já, a nejspíš v Franci. Jo, jo, když já si vzpomenu, no a co, bylo to jako 2002. Jel jsem po městě a byla to hra, jel jsem z brigády a tak se mi to zdá. Už akorát ve snu jenom já, jsem tam v ty tramvaji. Přicházím k sobě a lidi se zvedají, přicházím k sobě a najednou jsou hodní. Přicházím k sobě a všechno je pryč, jo, to je můj stav, to je moje opora, kde je můj klam, to je moje opora, kde je to, kde jsou ty lidi, no a co? Když už jsem vystoupil z té tramvaje a najednou a nedaje mi názor ani poděkování, ani to nějaká solidarita, no ne. Takhle by to asi vůbec nešlo, ne, takhle by to vůbec asi nešlo. Když se lidi sobě chovají, kam by se to vešlo, chovají se jako divný prasata, jenže tohle je realita, ta moje, co se tenkrát stala, ale moje hlava malá už to ani nepobírá.